poněkud větším počtu, než jsem si myslela, to se omlouvám za kapice v sálu, ale okna jsou zavřená, jsou to první věc. Druhá věc, čeká nás maturitní koncert několika studentů maturitního ročníku, kteří se vám postupně ukáží, buď to jako já, teda v roli dirigentky, Berča v roli klavíristky, hammer klavíristky a klavíristky normální klavíristky a potom přijdou ještě ostatní. Teď jako další bude následovat Beethovenův třetí klavírní koncert a bude prováděn na hammer klavír. Já bych jenom ve stručnosti představila tenhle nástroj, protože je to něco docela speciálního, že teda Beethovenův klavírní koncert nehrajeme na normální klavír, na který se hraje v dnešní době, ale tohle je kopie nástroje z roku 1815, což je Beethovenova doba. A sami uslyšíte, že ten zvuk je dost jiný, je hodně zajímavý a doufám, že si to užijete. Thank you.
Thank you.